Nazdar lidi, dneska budu pokračovat v GTA 3. Mohl bych si to teda na to přepnout, tak. A dneska už to bude možná trošku zajímavější. Protože už nejsem na tom začátku, který zná každý. A i já jsem ho několikrát viděl z nějakých různých let's playů. Ale dál už nikdo nepokračoval, takže jsem zvědavý, co mě tady bude čekat, jestli si ty mise ještě budu pamatovat. A taky to bude možná zajímavý v tom, že se mi možná sekne počítač. Počkej, kam pojedu? K Joeymu. Protože mám s ním trošku problémy. A hlavně děje se to po zapnutí. Třeba když tak do půl hodiny, co ho zapnu, tak se mi třeba několikrát zasekne. A já jsem před chvílí počítač zapínal, takže se to možná stane. Takže kdybych náhodou zmizel z ničeho nic, tak se to asi seklo. Protože já nevím, co se během toho seknutí děje. Protože když dostatečně dlouho počkám, tak se to většinou zase odsekne. Jedu dobře, jo, přibližně nějak tak, jo. Takže někdy to trvá třeba 5 minut, někdy to trvá 10 sekund, než se to odsekne a někdy se to neodsekne vůbec. A jedu blbě. A projevuje se to tak, že všechno se zasekne a můžu jenom hýbat myší. A někdy ani to, někdy se zasekne i myš, ale to už je potom vážnější, že už se to pravděpodobně už nerozjede nikdy. Takže vystoupíme. Dej se misi. Co se bude dít? Ten to opravuje, ten to nikdy neopravíte. All right, we're gonna hit the payroll van. It leaves the edge of Chinatown every day. Bullets won't even dent the van's armor, so get a car and ram it off the road. Now hit it hard, and the punk ass security guard should bail. And take it to the warehouse at the docks, and my guys are gonna take over from there. Now it won't be doing its rounds all day, so don't hang around. Dobrý, takže to budu mít ještě na čas, ne? Auto mi určitě nedá, samozřejmě. Bych si měl vzít něco silnějšího, ale nejsou to poldové. Uvidíme, co to znamená. Jdu to trošku vybourat. Tenhle ten dědek splašený tady běhá furt. Tak je to tady za rohem. Takže podle mapy tady. Aha. Ono už to zahlo. A nebo to nezahlo. No se ještě ani nerozjelo. Jsem se chtěl rozjet na to. Takže už mě jdou poldové. Já nemám ani žádnou zbraň, kdybych náhodou to musel řešit ručně. No, ale já mám takový pocit, že mi dřív vybouchne to auto, než já to tady. Jsem si měl vzít nějakou dodávku na to. Ale mu zablokovala místo. Ne, že bych přesedl? Ne. Teď ještě vyzkouším, jestli to ničím, když jenom takhle do toho strkám. Nebo to ničím tak málo, že to ani není poznat. No ale stejně už má polovinu. No jo, já to věděl. Přesednout, potom, dej, stůj. Auto, třeba tohle, to je jedno, že je to plečka, hlavně, ať něco mám. Tady nejde myší ovládat kamera kolem auta, ale ani mi to nevadí, ale vím, že v těch dalších pokračování GTAčka už s tou kamerou byly problémy. Často se stávalo, že prostě ta kamera uhnula někam a já jsem vůbec nic neviděl. Tady to bylo celkem takový dobrý, že to fungovalo, jak mělo. A já ho potřebuji zdemolovat. Hele, tady je rychlý auto. No, jenže už po mně jdou poldové. Takže nemůžu přesedat moc. Už je skoro zničený. Potřeboval nějaký turbo. Takže mi budu strkat, bude to stačit? Nebude. Musím prostě bourat. Úplně dobrý. Co se stalo teď? Ne, teď mě nezabásavejte. Mám to ukrást, jo. To je pěkný teda. Já to tady obkroužím. Třeba mě nechaj bejt.
zatím se to nezdá. Vyskoč. Já nechci vystoupit. Třeba to zvládnu. Hlavně mě nevytahávejte, dobrý. Zavez dodávku do úkrytu. Kde to je? Někde daleko. Jsem si chtěl se otevřít mapu, která tady není. Dvě hvězdičky, hele, tady bych je mohl podplatit. Podplatí to jednu hvězdu nebo všechny? Jednu. No, ale furt lepší než nic. No, takže to bude někde u toho Joeyho. Že tímhle jim neujedu. Se něčím koukalo dozadu za sebe, ale nebudu to radši zkoušet, ještě bych náhodou vystoupil. Ale už jsem je ztratil, dobrý. Sice ještě po mně jdou, ale už za mnou aspoň nejedou. No a tady to střihnu do doků. To je dobrý. Jo, ještě parkovat po mně chtějí, tak to měli říct rovnou. I s novinama jsem tam přijel. Tak, vycouvám. A prachy? 20 tisíc. Tak se mi to líbí. No, tak to bylo taky v pohodě. Jo, tady s tím autem si pamatuju, že jsem... docela často jezdil, takový v pohodě. Někdo mi chce dát příležitost pro další informace, se dostaň k telefonu v Hepburn Heights. Spokám, kde to je, ještě, že to mám na mapě. Takže za Joeym... Ne, pojedu na tu příležitost, vím, co tam bude. Joey mi neuteče, tohle by mohlo zmizet. Ale jamra, že bych to vyměnil. Nechám si tohle radši. Jezdí to rychlejš a co to je? Nevidíš, že mám přednost. Tady to ty předpisy ještě moc neřeší. Ne, že by teda jako muselo. Sakra, to asi přijel. Ale nějak dodávka to tady nějak nevybrala. Já už to vidím. Telefon, mobily ještě neexistovaly. Co pak to bude? Turismo. Tak přece je to závod. Jsem si říkal, kdyby to bylo nějaký Gran Turismo. Sežím si vozidlo, no jasně no. Kde ho mám vzít, potřebuji nějaký rychlý. Ještě si můžu vybírat, tak je to dobrý. Tohle celkem jede, ale já nevím, co budou mít oni. Oni budou mít určitě to jejich gangsterský a to jede hodně rychle. Tamhle. To jim nemůžu ukrást, to by se na mě naštvali. Taková zkratka. Tohle je pomalý. Kde se dá sehnat nějaká kára? Bych potřeboval vidět, kde je nějaká zaparkovaná, že bych si tam vždycky vyzvedl, když potřebuji. Jako potřebuji něco rychlejšího než tohle. Hele, já se tady opravím, abych měl plnou životnost. A to stojí prachy, kolik to stojí? Nový motor a barva. Já jsem si nevšiml, kolik to stálo. No, to je jedno. Tak já to... zkusím tady s tím autem, ale s tím asi závod těžko jedou. Tak musím to občíhnout, no. Ježiš. Ty rychlejší auta budou asi až v těch dalších městech. Už vůbec nevím, jak ty další města vypadají. A počkat, ještě jedna věc mě zajímala. Ten most, co je teďka zavřený, tak on je zničený. Tamhle vidím, jak je rozbitý. Jestli je to on. Jsem přemýšlel, jestli je zničený, nebo jestli... je nějak zvednutý jenom. On je zničený. No, jsem to vzal trošku tako... oklikou. Aha, takže tyhle vypadají trochu zlé, ty auta. Tady s tou plečkou nemám šanci. No, zkusíme to, uvidíme.
Kdo je hen? Kam teď? To je pěkný, jo. Třeba se vybouraj. Nevypadá to. Jo, ale v této rychlosti to bych ani neuřídil. Tak to opravdu s touhle plečkou nepůjde, ale to nemusím spěchat. Můžu se aspoň tady podívat, jestli tady není nějaký lepší auto pro příště. Není, tady jenom nákladák. To je nákladák, táč to je. No, tak to nevím, no. Ježíš, Maria, jsem koukal na čas a jedu blbě. Ale tady prostě člověk nepotká pořádný nadupaný auto. To asi nemůžu teďka zvládnout, ale tady parkujou. Ale tam už jsem byl, taky nebylo nic extra. Takže bych vás zničil. Ale on se tam nějak zasek. No. Nabourej a vybouchni. To by bylo nejlepší. Ježkovi zraky. Sloup mě rozhodí, ani ho nepřejedu. Já to zkusím tady horem. Co se to tady děje? Mě to zablokovali cestu. No, ještě jsem mohl jet o kousek dál. Vlastně ještě poldové do toho. Hele, tam něco lisuje ten lis. Když tam nejsem já, jak je to možný? Ježiši, oni mi to... Vystup! Uteč! Jo, zůstalo mi 17. Takže mám vzít tohleto, jo. Zatím tam ani nedojedu na to, že abych vyhrál. To je nějaký dlouhý. A oni už by mohli být taky dost poškození. Třeba všichni pobouchají a vyhrajou. To je zvláštní strategie. Tam byl nějaký nabušený, jsem teďka minul. Tak jsem si sakra mohl vzít. Ale já druhý pokus teďka dělat nebudu. Je to moc dlouhý, radši půjdu za Joeym a něco vyřešíme. Ježišmarja. Kolik toho ještě bude? No. Nevyhrál bys ani v tombole břídle. Parchant. Ale tohle je zrovna nabušený. Když ho nepotřebuju, tak si ho vemu. Zase začíná ten nečas. No. Stálo mě to poldy. Proto jsem to nechtěl krást předtím. Ale se třesu, to se nic neděje. Lidi by měli být doma, když prší, ať si tady můžu krásně jezdit. Tady ten rybák. Je to rybák? Čekám, jak se koukalo, tak. Ne, no. Jo, je to rybák, ale já jsem myslel toho s těma kostma. To je taky nějaký gangster. Nebudu to brát, jdu sem. No, ty textury nejsou zrovna nejostřejší, no. This is Pop's capo, Tony Cipriani. Hey, I'm Tony Cipriani. Take him to Mom's restaurant at St. Mark's, all right? Now listen to me. I'm planning a job that needs a good driver, so drop by sometime later, okay? Já tady zase budu taxikařit. Do prádelny. A hele, on má nějaký nabušený auto, to bych si mohl nechat. Cože, teď jsem to minul. Asi nemám bourat. Pěkný auto. Počkej, tak já to vyzkouším rovnou, jestli smím bourat. Jsem na začátku. No, dobrý. Tak to tam plácal nějaký keci, který jsem nepotřeboval poslouchat.
No moc to teda nejede, ale vypadá to dobře. Do prádelny. Ten určitě nepůjde prát, ale... Tohle je prádelná, jo. Jak to, že jdou po mně poldové? Teď jsem nic neprovedl, jenom jsem přijel dva semafory. No hele, ono, když se to rozjede, tak to jede. Ježiši. No, poldové jsou v tahu, dobře, otočím to. A zpátky. Jdu prát špinavý prádlo. Ne, ne, ne. Třetí odbočka doleva. Masakra. On je naštve. Jsou tyhle montérkáři. S baseballkou jde prát. To nedopadne dobře. Ty jsou zlí, ty mě minule zabili. Já nevidím, co dělá. Ty on ani nepřetáh. Ježíš, co to je za gangstra tohleto? Staň nás odtud. Jsi dobrý. Přijde s baseballkou a nechá se pomalu zabít. Ať se nic neděje, tě klídek. Co tohle mělo znamenat? Uhni, když jedu já, žiši. Tady někde na rohu, kudy se tam jede, tudy. A vždycky překáží člověk v cestě, kam chci já. Tak. No moc se zatím nepředved, tak tady nemachruj. Stav se později. To bylo celý, jo. Dobrý prachy, no. Hele, takže já si můžu sejfnout tohle auto do garáže. Co se zase děje? Už je na skladě v Ammunition... Co? Co je na skladě? Jsem to nějak neto. Něco je na skladě, ale to, co tam může být? Tak uzina, která nebyla na skladě, tak teďka tam může být asi. Nechci, ale asi mi dali na sklad, protože ji budu potřebovat. Si možná mohl vyzvednout, až si vyzvednu až pak. Třeba se mi objeví i u baráku, tam se potom objevují ty zbraně, že vezu z baráku a hned si můžu vzít. To už jsem tady. No. Tak tady se mi neobjevila, ale uložím si to. Zatím se mi počítač nesek. Já si to uložím na další radši. Ale někdy to seknutí je takový zvláštní, třeba koukám na video na YouTube. A teď si všimnu, že se všechno sekne, protože když myší najedu třeba na ikony v toolbaru ve Windows dole, tak nereagujou. Takže už vím, že je to seklý. Ale když nikam nekliknu a nic neudělám, tak to video normálně jede dál. Takže, ale kdybych kliknul, tak se zasekne i video, i všechno, takže... Nevím prostě, co to má znamenat. Je to takový prazvláštní, ale si chci tenhle měsíc koupit nový počítač, takže už to bude v pohodě. Kam já jdu? Tamhle je telefon, to je ten závod. Ale to je ten druhý maňás. Já pojedu za ním, už nevím, jak se jmenuje. Jestli je to on. To asi nebude on, to bude úplně někdo jiný. Tam to byl Luigi, to bylo... To je něco novýho. Že by to byl tenhle maňas, od kterého jsem teďka odjel. Ten chtěl přece až za chvíli něco řešit. Musel převlíknout Pampers, aby na to dostal odvahu. Už mě sem zase volá. No, je to on. Tam jsem pěšky. No, trochu jsem to zved. Musím tudy. Ne, tam byly taky schody, mohl jsem i tam tudy. So the laundry won't pay any protection, huh? The triads think they can mess with me? Let's teach these would-be tough guys what it means to be a tough guy. Co to poslouchá za muziku? Nebo jede kolem chechták? Já chci chechtáka. Pust mě. Zničí dodávky.
rozdrtil každýho dementa. Tak co, je to chechták? Ne. Nebo jo? Zdá se, že ne, on to opravdu poslouchal, co to tady má za auto. Kávo pičárna. Nová ikonka na mapě, pistolka. Co pak to je? To je ten obchod nějaký jiný, ne. Ježiš, to je počasí, teďka vůbec nic nevidím. Co tady děje? Jo, tady si můžu koupit auto, mám takový dojem. Nebo koupit. Takže tady mám rychlý auto. Ale mě už se kouří z chladiče. Já nevím, chci ho, tak asi jo, no. Když mě to sem na něj navádí, tak si ho vemu. Ale to bych si mohl nějak koupit, ne? Nemají tady prodavače, tak si ho prostě vemu. Ale to není ono. Ta ikonka je tady. Jsem tam mohl jít po cestě, že jo? Jsem to vzal trošku jinudy. Ičko, co se tady děje? Jo, tady jsem byl, jsem přišel z druhé strany. A hele. Granát. Čím déle budeš držet kontrol nebo myš, tím dále hodíš granát. Jo. Takže granáty u 8 balů. Teď nic nevidím. Takže na mapě mám 3 auta, nebo co to je, který mám zdemonovat, takže... Jestli jsou zaparkovaný, nejsou. Ale já jsem... Co děláš? Já tady mírumilovně blokuju silnici, počkej, to teda ne, ale... Jako je... Co? Tak ty nezastavíš. Vypadá to, že ne. Tohle mám zabít granátem, jo, když jede, jak magor. A nevím kam. Dobře, chtěli jste to. Budete to mít. Aha. Dobře, chce to trochu praxe. Pořím. A že bych mu naložil granát dovnitř. Když ho mi tady někde uhne. A než vystoupím, než se připravím. Ježišmarja. A to by mohlo být. Ježiš, nech mě. Pořím. No, takže jeden by byl. 7 granátů mám. Tak, teďka najdu druhýho, policajti. Zatím nereagujou. Tak kam jedeš? Jedeš sem. Jsi hodnej? Ty jsi hodnej, ty jsi ale blbej. To si říkáš gangster? Ježíši Maria, jestli jsi vůbec gangster. Já ještě mi přejedou hlavu. Pane bože! Já jsem se odprásk. On vybouch. No jo, tak dobře. No. Tak první akce s granátama. Moc nevyšla. Zase tady není nic použitelného. Ta je zajímavá, tu si dám znova. Navíc je to příběhová, takže musím. Kam jedu? Musím takhle nahoru k tomu dětkovi, jestli tam bude poslouchat ještě ty jeho... Halo, autobus. Asi vám autobus, to musím vyzkoušet. On mi zdrhnul. Ježiši. Teď už ho nenajdu. Tady ty auta hrozně rychle mizej, jak zajdou za zatáčku. Ani nemusí zajet za zatáčku. Stačí, že se podívám jinam a zpátky už tam nemusí být. Takže ten autobus už nenajdu. Pravděpodobně. A chechtáka jsem tady ještě neviděl, to je
To je zmrzlinářský auto, ale co je tohle? Nějaký hračky. Ježíš, to jezdím tím... To nechci! Zbuchnout mafiány, já je ještě ani nepoznám. Stisknutím tlačítka to vybouchne asi. No, nevím kde. Ježíš, to se nedá ovládat. Ne, nemůžu jezdit pod nima. Holdové, nic tady nejede, natož gangstři. To on, nebo to není on? No to není on, má stejný auto jako gangstři, ale to není on. To, co mám zabít. On mě přejel a asi kvůli tomu to vybouchlo, já jsem to neodbouchoval. Hej, gangstři, kde jste? Ježišmarja, to je ovladatelnost. Tohle není gangster. Co je tohleto? Což gangster? Nejsi. Tady prostě nejsou. Rybák, jsi rybák, nejsi. Tak počkat, já pojedu k rybákům, ty bydlej tady nahoře, to si ještě pamatuju, aspoň myslím teda. Vím, že tam je potom nějaká mise, že k ním mám zajet. Tam by mohlo být aspoň jedno rybácký auto. No já to nestihnu. Kudy se tam sakra jelo? Tamhle někde, to bylo vzádu. No to jsem toho zabil teda. Nic, no. Můžu s tím jet, no konečně, to jsem chtěl. Tak. Vemu si granáty, vymydlím to tam. Podíváme se tady, jak to vypadá. Jsem by to taky chtěl hodit granát, tady by se to hezky uklidilo. Zkrátka, au, mě to ubralo. Mám auto s nálepkou, ne, obyčejnou dodávku, jako mají všichni. Tak, ale kde jsou ty gangstři, to mě zajímalo. Oni tady občas vždycky jenom projedou a jinak nic. Takže já musím za 8 balem. Ne, benzínka, škoda, že nejde odbouchnout, myslím, že nejde. To je první, co jsem vždycky zkoušel u her odbouchnout benzínku, když tam byla. Tak, tady budou granáty někde. Tady. Tak a teď musím odprásknout 3 auta. Minule jsem odprásk 2, jenom díky. Co to? No, dobrý, jdeme. Jenom díky špatný náhodě se mi to nepodařilo. Ale tady bych si mohl skočit. Haleme se, co to tady... Co to tady je? Tak věď, sakra. To je něco zajímavého, tam se musím podívat. Tak, co to je? Odevři. No asi nic. Škoda, vypadá to nějak, jako že by to něco mělo dělat. Tady občíhnu ještě. Asi nic. Nic nebo někdy jindy něco. Ale tady zase něco je. To je zase nějaký zabíjení, který mě zabije a já teďka mám misi, takže se tím nemůžu rozptylovat. Odevřel jsem, abych větral. Tak, pojďte.
No a teď je tady rybák, napravo byl, dal tam nakreslenou tu rybu. Tamhle byl skokánek, ten byl myslím speciální, za ten dostal nějaký bonus nebo něco. Ale já tě tady trošku zablokuju. Jo, skočil jsi mi na to? Tak pojď. Ale počkej, ano. Ježiši, oni jsou za ním. To se musí stát zrovna mně. No tak já to risknu. Počkej, ale hodím granát takhle malinko. Jo, to by mohlo být. Dobrý. Ježišmarja. Tak policajti si z toho všimnou až po třetím výbuchu, který už není na mě. To už vybuchlo cizí auto, za to já nemůžu. Nech mě! Stůj! Prčec. Za to, že vybuchují samostatně. To první, jak jsem udělal granát, to neviděli. Pak samostatný výbuchy, který tam hořejí sami od sebe už. Tak za to najednou můžu já, podle nich. Vyčistili všechny auta, nebo co? Nic nejede, jenom tady ten rybák. No, nech si. Čo je další rybák. Samej rybák teďka. Já ho budu muset zbydlit. To nedopadne dobře. Pane bože. Jak to, že jsem měl granát v ruce, nebo proč, nebo co to bouchlo? Nic jsem měl pěstičky. Tak takhle to nepůjde. No. Tohle auto tam nebylo, stačilo se otočit tam zpátky a už tam je. Takže tentokrát musím počítat s tím, že Poldové podvádějí a svedou na mě i cizí zavinění. Jako, já jsem ty výbuchy odstartoval, to jo. Ale to neviděli. Stejně to na mě svedli. Škoda, že si musím furt chodit pro ty granáty, jaký mě tady mohl připravit. No, jasně, dělej, dělej. Hle, to je gangster, pryč, on tam chodí s boukačkou. No, máme krásně jasno, to se to bude odbuchovat. Granáty na skladě. A jenom odprásknout tři auta, tady na tom nic není. A já bych potřeboval ten armor. Já myslím, že potom si člověk sebere nějakou vestu. A kromě životnosti má ještě životnost té vesty. Ale to bylo snad v GTA 2 nebo někde, kde to sakra bylo. Někde to bylo, takže to tady určitě bude taky. Možná. Časem. Tak co nám dělají na schvál? Proč ne? To vybouchne, svedou to na mě. Hele, moje auto. To je to gangsterský. Aha. Dobrý. Pohodě. No, jak nějaký vládní vozidlo tohleto. Ještě v těch gangstrech nemám úplně jasno, kdo je kdo. Rybáci jsou jedni, pak jsou tam ty Diablo, který mají plameny na autě. Jo, tak já jsem do něj asi předtím boural, proto on chtěl ujet. Ale když. Ne, když do něj nebourám, tak on mě taky zdrhne. A to byla třeba náhoda. No, tenhle nějaký naštvaný. Jede jak magor. Prostě. Jo, dobře. Chceš být drsnej? Tak si to vyřídíme jinak. Doufám, že ho dohoním, tady stůj. Ježiš. Už se řítím. Takže ty mě budeš přejíždět, jo. Tak sleduj.
jede to trošku kam šel? Neohrabanějiš. To mi zase zdrhne, to nemu tudy. To jsem vzal moc. To on jde jak magor. Já ho prostě rozlisuju. Tak, co uděláš teď? Zavřený most. Chtěl jsem se tam podívat pěšky, a teď nemám čas. Musím ho nechat trochu ujet a pak to do něj napálit v pořádné rychlosti. No tady přijíždí lidi, úplně jde jak... Pako? A kam jedeš, nebudu se otáčet, protože... Tak už se konečně srovnal trochu. Roztlačím ho, ty by to chtěl proti zdi. Ne, tohle je nějaký... Moc... Žije dlouho. Tohle asi nebude dobrá strategie. Se tady zamotám do semaforu. Zkusím tady jednou. Nevypadá to moc dobře. Vemu si něco jiného a zabiju ho prostě granátem. Granáty mám v ruce, dobrý. Ale oni mu opravili. Ty zadní dveře jsem mu vysadil. Ušel se má. Dobře, nebudu hodnej. Ne, to byl asi jiný. Tak jeď někam do nějaký rovný ulice, odkud nezahneš. Jo, tudy. Jedeš rovně? Jo. Takže ty pojedeš teď sem. Si teď na tebe počíhám. Tady. Stoupím. Ne, to bylo moc blízko. Jo, dobrý. Schytal to. A, poldové. Já nemám auto. Koukat se sem. Otočit se. A nic nejde. Sakra, tady to nefunguje. Já radši se mu pěstičku, nebo to zase dopadne špatně. No, už něco jede. Tak hni se. Stůj. Uf. Ten to asi nějak rozjel. Tak ještě dva, ty už by měly být hodnější, ne, snad. Zablokuju. Pohoda, jde po mně. Jsem to měl vzít doleva, ale tady to jde taky projet. Abych byl v tom dalším městě, já jsem přesvědčený, že tam budou rychlejší auta. Takže... Hele, já tady jako zastavím. Tak, už to vypadalo, že to nezabrzí. Já musím ten granát hodit nějak tak akorát. Takže trošku... No, to je akorát, dobrý. Tak se mi to líbí. Tak sikáře to vyděsilo. Tady vyhodím gangstra, radši odejdu rychle pryč. Ježi. Co to bylo? Dech mě! Co mi tady odvíráš dveře? Pryč. Pryč a pryč, pryč, pryč. Pryč a cestou k tomu dalšímu. Potřebuju se třást. Tady by to mohlo být vymakaný, že když jedu tady těma dírama. Tam tudy za mnou moc nemůžou, takže bych ho měl se třást klíp, ale vymakaný to takhle není. Tady to mám mojí zkratkou. A já. Ježiš. A teď bych se mohl přebarvit, když už jsem tady. Takže tohle asi... Jo, půjde. No, zase nevím, kolik to stálo, to bych musel odečíst. No, to tam nenapíšu. No.
Takže poslední. Ten jde zase tou známou cestou. Uvidíme, jestli je zlej nebo hodnej. Co to je? Jo, já myslel, že je to tady ten malej, on je tam. Ale bylo mi to divný, ale co tady vyvádí? Nějaký blbosti. Ale vypadá, že je hodnej. No. No jo. Hodnej blbej. Mi to nevyšlo. A ještě jsem se přizabil. Dej jsem tu dodávku. Se s tím strašně blbě míří s těma granátama. Ještě se odpinkávají. Doufám, že jsem ho moc nevyděsil. Že on budu moc zabrzdit ještě jednou. Tady jsem si mohl vzít lepší auto, než tady tu plečku. No, už se to rozjelo. Ta dodávka docela jede. Musím do zatáčky ubrat plyn. Tak co ty? No, jakoby nic. Ale tady zrovna musím zastavit, člověče. Co děláš? On už je vyděšený. To je blbý. To se zase odprásknu. Stůj. Ne, tak toho nepřemluvím. Tak musím zase někde číhat. Takže kam pojede? Teď bude jezdit dokola, až vyjede někde tady. Takže já vystoupím. Připravím si granát a pojď. Proto jsem se chtěl divit. Ježišmarja. Tady to ještě hoří. Zase mi to přišijou určitě. No, teď to říkám. Co ty, jadu sem? Tak, někdo mě chtěl být? A za ním jsem vlastně nechtěl, když jsem dělal pro tam toho prádelníka. Zavíst mrtvolu někam, to je v pohodě. Pak půjdu za prádelníkem, to mě zajímá. Tyž nejde, co to tady? Ježišimaria! No, místo pěstí jsem mu dal granátem, no. Ale problém to vyřešilo, že teďka nemám tu misi zase. To nevadí, jdu za prádelníkem. Teď tady žádný auta nebyly, to je podvod. Takže prádelník je u ulici vejš. Ježiši, tak on když už mi tam vjede moc brzo, tak aspoň zastaví. Abych to prostě do něj nacpal. No. Tak, co bude teď? Collect the cash and bring it back here. Watch out for the triads. They may be shoving a firecracker up your ass. But don't take no crap. Nobody, I mean nobody, messes with Tony Cipriani. Tony Prádelník. Vyzvednout prachy, jo. To se jim nebude líbit. To je určitě past. Já se jim taxík, ten je rychlejší. Srabácky mě pošle pro prachy, oni tam na mě budou určitě číhat. Au. A vyprášej mi kožich. A i ta prádelna byla úplně jinde, kam mě to posílá. Aspoň myslím, že byla... Musím to zdát. Asi se mi to zdá. Je, já jsem si chtěl ještě skočit. Tak já si nejdřív skočím. Tady si to takhle otočím. Myslím, že to tady někde bylo.
Na to mám ale pomalý auto, aby to bylo něco epického. Podplácení je tam, ještě budou hnit poldové. Stanu za to něco 5000 pěkně. No, takže jsme si skočili, vydělali jsme 5 litrů a můžu jít do prádelny pro prachy, kde mi je určitě nedají, to už vím dopředu. No, to je on, jeden prádelník. S těma montérkama. To jsou rybáci, ukaž mi to. Co to máš na zádech? No jo, to je rybák. Takže modrý jsou rybáci, aha. Co je? Dejte mi ty prachy. Proč mě nechce dát? Já to objedu dokola. Nebo tam musím... Nebo co? Tam ani nikdo není? To tady občíhnu, jak to vypadá ze všech stran. Tohle to je nějaká ulička. Jo. Jaký podezřelý. Já to věděl. Já nemám zbraň. Oni to zablokovali. Jdou mi dát přes držku. Pryč, pryč, uteč. Ale jdu sem, můžu. Nastup. 39 životností, ujeď. Uf. Jo, já je mám ještě zajet, jo, nebo co, že mi to na ně ukazuje. Ježíš, oni si vzali auto. Sakra, uhněte, vy civilisti, teď tady řeším. No, neuposlechli jste, pourve, sakra. Já si tady... si vemu podplácedlo. Nebo jeden pourda je v pohodě. A já budu řešit. Tady je? Tamhle někde? Jezdí. No, vystoupil. Že mu mi odpráskne auto. Třebu odjet jenom tak, aby nenastupoval do auta. Aby ho mohl zajet. Tím se mi úspěšně vyhejbám. No, jen tak tak. Masknul, takže asi po něm. Jo, dobrý. Vypadla mu zbraň, to bych si mohl vzít. Jak to... To je baseballka jenom tady. To tady hezky zablokovali. To už si... Hele, nějaký růžový... Jo, to je nadupaný auto, to bude lepší. Z tam toho už se kouří trošku. Takže ještě tady vidím 3. Jo... Jenže ty nemáš auto. Uhni, co děláš, jsi civilista, ty nemáš spolupracovat vůbec s nima. Mlásk, mlásk. Ty jsi to přežil, ty jsi nemasknul. Nebo jo? No, on masknul, ale furt mi to ukazuje sem dovnitř. Ještě někdo čeká? Jo. Tak. Všechny jsem tady rozjezdil úspěšně. A jdeme. Odvíst prachy. Bych se měl taky už sejfnout. Jenom odnesu prachy a zajedu domů. Ještě mi tady zůstalo auto. Na parku, na člověku, žiješ? Vypadá, že žije. Já kdybych s ním ještě takhle odsouvnul, on se zvedne a půjde. No, se zved a jde. Jakoby nic. No. Necháme přejíždění člověku. 10 000. No. Jo, tak já dám ještě další misi, no. Když už jsem rovnou u toho. Až to někde zmrvím, tak si to teprve uložím. On mi posílá dopisy.
come back here and pick me up. Then we'll all drive over to the boss's place together. Those triads, they don't know when to stop. They want a war, they got a war. Now get going. Musím svážet všechny mamlase. Doufám, že to, že si tím neokradu o ty mise, co by mi nabízeli. Ten je zlej, ten je ozbrojený, vemu si radši svůj káru. Jenže tam má jenom dvě sedadla a potřebuji něco pořádného, myslím teda. Myslím, že je mám odvíc najednou. Nebo se mi sem vejde někdo? Nevejde. To bych vzal nějaký taxík. Prostě sehnat auto pro čtyři lidi, to je problém. Dvě dveře, dvoje dveře. Tamhle dole něco bylo. Hele, taxík. Takže vyzvednu Joeyho, pak Luigiho. Musím asi pěšky, jo. Jestli jsem tu krát zbytečně, tenhle taxík. Jo, oni mi dají limuzínu. Kabely tam má rozházený. Klidně přes ně jezdí. Takže teďka k Luigimu, mám takový dojem. A pak k šéfovi nějaký. Ono to docela jede. Ne, mi tam vlítne určitě, ne. Naštěstí, že stojí. No, někomu se nelíbím. Takhle na dálku. Oni mě poznají ty prádelníci, rybáci. No, oni mě poznají, sakra. Za trup. Dělej, jsou tady všude rybáci. Co jde jako na výlet. A teď je rychle naskočí. Rychle pryč. Pryč od rybáků. No, dá se, že je to dobrý. Vždycky někdo v tom tunelu je vprostřed. Ježiši, to je zase počasí, tak teďka opravdu nevidím nic. Tady by měla být někde zatáčka. Přes díry nepojedu. Na to by nějaký zlý? No hnuse, hejbuse, jedu. Se plouží, ježišimaria. By stačilo teďka tu limuzínu odprásknout a kam jde? Všechny gangstři by byli na onom světě. Si vybere tu nejdelší cestu. Rybáci, už jdou po nás. Že oni jedou těma nákladňákama. To jsou gangstři, ty. No jak se tam mám dostat, když oni to zablokovali? Tudy se tam asi nedostanu, to je blbost. Já jedu blbě, potřebuju zpátky, ale jak se tam mám dostat? Jsem nějak nečet instrukce, nebo mi je neřekli, nebo co? Tady je to zablokované. To bych chtěl nějak prorazit, nebo nevím. A že bych měl je tady zadem, to je nějaký divný, se mi nezdá. To nedopadne dobře, když pojedu tudy. Hm.
Navíc se tam asi ani nenapojím, ne? Napojím, hele. Takhle se to ale nemá dělat, ne? To se mi měl asi vyvraždit. No a co? Ježiši. Pustí mě sem vůbec. No sem, hle. Něco vybouchlo. Hm? Jak jsem na ně vyzral? Oh, my girls have been missing you so long, Salvatore. Takže tady nebydlí rybáci. Tady bydlí tenhle dědek. It's my boy. How you doing, Pop? You got yourself a good woman yet? Hey, your mother, God bless her soul, would be turning over in her grave to see you without a wife. I know, Pop. I'm working on. Tony! How's your mama? She's a great woman, you know, strong. Firenze. She's good. Fine. Terrific, terrific. Now listen, you guys, you go inside while I talk to our new friend here. I see nothing but good things for you, my boy. Já už jsem pracháč. A něco se děje? Chceš si vydělat nějaké peníze navíc? Můžeš dovážet ukradené sekuritary do naší garáže v portlandském přístavu. Já nepotřebuju, já jsem bohatý dost. Já si to snad nebudu moc savenout. Ale tudy se dá jít dovnitř. Co děje? Takže to je asi to samé, jako kdybych vlez na to modré místo. Tak co chceš, dětku? Whatever it was, I bet it cost me money. Well, you don't think I hang around here for the conversation, do you? Get in the car and keep your big mouth shut. Take the limo, but bring it back in one piece, you hear me? Now watch her. She can be trouble. Yeah, yeah, yeah. I'm sure your new lapdog has everything covered. And isn't he big and strong? Hey, Fighter, let's go visit Chico and get some party treats. He's at the rail station at the Chinatown waterfront, I think. No já už bych se rád dostal domů, oni mě tady furt otravujou. Budou tady ještě... Ne, už to vzdali. Takže já to střihnu teda tam, kam chce ona. To byla dlouhá brzda. Co děláš? No, spěchá a pak se courá. Klasika. Jedem na party. To asi nebude party jako party. Nebudu to moc rozjíždět, pak bych to tady nevohnul. No, rybáci mě nemají rádi. Mě zajímalo, jestli mě poznají i třeba takhle tuhle limuzínu rozeznají, že by to bylo tak vymakaný, já to pochybuju. Podle mě po mně budou střílet vždycky a tědu čímkoliv. Jo, tady je ta odbočka, jestli je to to, co myslím. Tak
takový to, taková ta odlehlá vesnice, nebo co to je. Ani sám nevím, jestli to myslím, tohleto, asi jo. No, takže fakt je to party jako party. Takže ona si jde trsat a já tady budu tvrdnout. Mal života, kdybych si zajel aspoň do nemocnice. Co tady se troubí? Můžete jet, teď jsem tady úplně mimo. Bych to měl asi radši otočit, tady se určitě něco stane. Já to věděl. Poldové, ty. A co mám dělat? Policejní razie. Jde ženská, nebo nejde, nebo co? Jo, jde, pojď, nastup, jdeme. Pryč. A jdou jenom dva po mně. To je v pohodě. Drží se za náma, ale. Ten to vzal do stromu. Tenhle ještě doráží. Ten je takhle slalom. No, nic, radši ne. Já si to pořádně rozjedu. Jo, už stichnu. Myslel, že když stichnul, takže zmizí. Sakra, mě dohnal. Odráží ty jeho majáky ve zpětných zrcátkách. Už jsou tady zase dva. A já bych si potřeboval vzít nějaký ten podpláceč. Nebo jsem to tam mohl střihnout, možná kdybych zajel do garáže, aby to bylo v pohodě. To mohu zkusit. A tím taky tu misi můžu zkazit, že ono to nepůjde. Ježiš. No ale už nemám moc životnosti toho auta. Ježiš, on se mi tam nacpe. No. A to zkusím, jestli to půjde, aspoň budu vědět do budoucna. Ale zmizeli. Tak je to asi to vyřešený takhle. You know, I enjoyed myself for the first time in a long while. And you know, you treated me really good with respect and everything. Well, I better go. I'll see you around, I hope. Za 10 tisíc to jde? Takže teď potřebuju domů. Ne, nebudu si tady brát další misi. Potřebuju domů, tady nemají auta, mají. Takže tyhle auta jsou od tohohle dětka. Jsou jako stařešina. Tu jako prádelník. A jo, jako... Jouda. V něj jsem už dlouho nebyl. Bych chtěl vyčerpat mise nejdřív ty, co jsou načatý, nebo ty lidi, co je zadávají. Až potom jít třeba za dětkem a posouvat ten příběh dál. Nevím, jestli bych vyčerpal všechny mise, i kdybych teďka chodil třeba za dětkem, tak pak se mi třeba už uzavřou mise pro Joeyho a pro toho. Ale nevím. Třeba ne. Přebarovat se nemusím. Tam jsem to sakra zajel. Tak. Dobrý, hele, nějaký... Proč ty infa tady nezmizejí? Už se mi čet. Zmizejí teď a pak tam budou znova. Takže já to uložím třeba na novou pozici. Tak. No a pokračovat budu zase jindy. Možná ještě dneska, docela mě to baví. Ale dám si menší pauzu.
Takže zatím, čau.